Vydrž, teď jsem někde u barvy, fotografii, ne? Radka je u barvy. Konec. Můžeš? Už. No, Láďa Šandu odešel. No. Tak to je dobrá, že budu asi nejstarší já. Tak vám to stačí? Ne. Už. Něco přiznej se. Přiznej se. Už. Nikdy. Udělej přiznání. Mladší. Ne, starší. Starší. Už nikdo není. Už nikdo tady dneska není starší. Já. Už nikdo není tady dneska starší. Mladší než já. Starší. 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 Mladší jste tady všichni. A starší jste tady asi. Opravdu. Takže já vám budu dělat tady to. Prosím tě, dotaš mi pivo. Ty běž přiložit za Sokolovej. Já to chci. Ale ty seš nejblíž, víš? Už nikdo není starší než já. No, už tady nikdo není starší než já.